Ahoj, já vás zdravím po další době u toho videa, který jsem sliboval, seriál Moje hydropony, respektive vaše. Já bych chtěl poděkovat Honzíkovi z naší skupinky, který mě poskytl nějaký materiál tady k tomuhle a už se pustíme do toho vlastně, co on vytvořil. Vidíme, že má svá vlastní semínka, že si vypěstoval vše od začátku, a kdyby vás zajímalo, co je to za odrůdy a tak se zeptejte v komentářích. Vidíme tyčkový a keříčkový rajče a sazeničky umístil do systému Dutch Bucket, to jsou vlastně dánský kyblíky a je to jeho vlastní výroba. Tak viděli jsme perlit a vlastně v té vrchní části je umístěna rostlina v perlitu, kde je dole neustálá hladina, tam jsou vidět ty žluté hadice, kde je přepad dolů a od tama se v určitých intervalech zase zalívá hadičkama, kapilárkou, to je jedno, přes ten perlit zase kořínky toho rajčete. Tady je vidět ten vršek s perlitem, kde je jako rostlina, tady je spodek, kde je vlastně živný rostok. Ta žlutá hadice je přepad a pak je tam ještě jedna a ta vlastně tahá zase rostok nahoru k rostlině. A tady je ta hadice od toho čerpadla právě, co nám vede nahoru, do horní nádoby, ke perlitu, ke kořínkům, odkud se v určitých intervalech z téhle hadičky vlastně pouští živný rostok. Tak a u tohle Dutch Bucketu ještě musím říct, že u toho stačí nějaký klidně slabší čerpadlo, budete teda potřebovat perlit. On použil ještě na konstrukci na podpírání měděné trubky stopení, co našel doma. Prakticky se dá asi použít jako cokoliv, co vás napadne. Bude to trošku držet. Ten přepad je tak 5 cm od dna a to čerpadlo, kdyby to zajímalo někoho, tak běží každý 2 hodiny na 5 minut. Hnojivo používá Terra Aquatiku Tripart a ty rajčata třešňový, tyčkový Rubilicocious, se omlouvám, to jsou názvy někdy. A to druhý je Sherola F1 hybrid. Doplním, ty nádoby jsou od patkáče z IKEA. Jak uvidíte sami, že se mu to krásně daří, roste, nevidím tam nic špatného, má nádherný ukázkový viany. Jako upřímně tleskám, tohle je úplná bomba za mě. Navíc to, co on má, se dá jako použít i v takové miniaturní formě a dá se to použít i doma, jo. Jako to je úplně fakt jako superový nápad. Je vidět, že to předpěstování proběhlo v tom samém, co se řekl na začátku. Jako výborný. A líbí se mi to. Pro představu jsme od něho dostali i video. Díky znovu, díky moc. Tak vidíme, že rajče má uchycený k té konstrukci pomocí provázku, takových menších objímek, parádní podpora. Vidíme, že dole má, aby mu do toho nesvítilo sluníčko, ještě danou kokosovou rohož, to jsou teda ty odpadkový koše s perlitem. Jako ještě se do toho může takhle podívat, aniž by musel zvedat celou rostlinu, jo. To je úplně geniální nápad. Výborný. Dole přepad, rostok, jako fakt super. Nevidím tam řasí, nevidím tam nic špatného. Takže tohle byl Dutch Bucket od Honzíka, příště bude NFTčko, protože Honzík je vášnivý hydroponik, tak se podělil i o tyhle zkušenosti a já bych chtěl vás poprosit, abyste posílali taky svoje nápady. Buď dolů pod komentáře se tam můžeme domluvit, nebo na e-mail bytovýzahradník@seznam.cz. Já vám moc děkuju, doufám, že se vám líbilo video, palec nahoru, odběr, to mě potěší a bude inspirovat další tvorbě a vy se mějte moc hezky. Ahoj!